Vítejte znovu na Obersalzbergu. Naši dnešní návštěvu začínáme za nádherného sluncem zalitého dne. Právě jsme opustili místa, kde se kdysi nacházel Berghof a pomalým krokem jdeme vzhůru z hlavního parkoviště. Historie tohoto komplexu je fascinující i děsivá zároveň. Ve 30. letech tu Martin Bormann, šedá eminence režimu, bezohledně skoupil a vyvlastnil pozemky místních obyvatel. Vzniklo tak přísně střežené Führersperrgebiet, uzavřená zóna. Vyrostly zde rezidence nacistické elity, ubytovny SS, skleníky a hotel Platterhof, který stál přesně v místech, kde je dnes hlavní parkoviště, ze kterého jsme před chvílí vyšli. Přímo před námi se nachází dokumentační centrum Obersalzberg. Bylo otevřeno v říjnu roku 1999 z iniciativy Svobodného státu Bavorsko a odborně ho spravuje Mnichovský institut pro soudobé dějiny. Není to muzeum v klasickém slova smyslu, ale spíše místo varování a vzdělávání. Slouží k tomu, aby objektivně a na základě faktů dokumentovalo, jak se z idylické horské vesnice stalo druhé centrum moci Třetí říše hned po Berlínu. Za chvíli do muzea vstoupíme a z něj pak vejdeme do Hitlerova bunkru. Dnes tu dominuje restaurant Berggasthof. Celý tento prostor, kterým procházím, sloužil od 30. let do konce války nacistům v čele s Hitlerem. Slavný Berghof, hlavní sídlo, které všichni znáte z tehdejší vizuální propagandy, ale nestálo tady. Bylo zhruba 350 metrů odtud, asi 10 minut chůze po silnici a pak lesní cestou. Když se podíváte na dnešní Berggasthof, můžete si udělat představu o tom, jak Berghof vypadal. Obě stavby spojuje tradiční alpský styl, nabobtnalý do monumentálních rozměrů s mohutnými kamennými základy. A hlavně obě budovy, Berghof i Berggasthof, mají ohromná okna s jediným úkolem: cíleně rámovat majestátní výhled na alpské vrcholky. Přesně z takového ikonického okna na nedalekém Berghofu se tehdy vůdce díval na masiv Untersbergu. Přijímal tam státní návštěvy a formoval rozhodnutí, která uvrhla svět do naprosté zkázy. Zatímco tady kolem Berggasthofu dnes vidíme civilní ruch, z Berghofu zůstaly v lese už jen ruiny opěrné zdi. V předválečných letech sem jezdili do hotelu Platterhof obdivovat alpskou iluzi míru tehdejší celebrity a politici. Například britský ex-premiér David Lloyd George, vévoda z Windsoru, italský diktátor Benito Mussolini. V roce 1938 během osudové sudetské krize sem dorazil tehdejší britský premiér Neville Chamberlain. A hned po válce zase trosky lákaly další známá jména. Zastavil se tu dokonce v roce 1945 i mladý novinář, budoucí americký prezident John Fitzgerald Kennedy. Okolní alpská příroda působí klidně, ale nenechte se mýlit. Kráčíme po půdě, která byla svědkem těch nejtemnějších kapitol moderních dějin.
Každopádně ten mrazivý genius loci celého Obersalzbergu, ten tu cítíte pořád. Doslova na každém kroku. Z denního světla nyní sestupujeme pod zem, do útrop samotné hory. Jsme v historickém bunkru. Když se po porážce u Stalingradu a zesílení spojeneckého bombardování začala válka obracet, vydal v roce 1943 Bormann příkaz k vybudování masivního podzemního města. Kilometry propojených chodeb a štol byly vytesány do skály a spojovaly Berghof, rezidence pohlavárů, hotel Platterhof i kasárna SS. Za nákresem na skle stavební vrstvy chodeb. Původní skála, silná vrstva betonu, cihlová vězdívka a finální omítka. Původní fáze ražby bezprostředně po odstřelu materiálu. Představte si to jako úplně soběstačný labyrint. Měli tu vlastní generátory, klimatizaci, obří sklady. Mělo to zkrátka odolat jakémukoliv útoku. Celá nacistická elita tu měla své podzemní útočiště. Dokonce i Eva Braunová zde měla vybudované své vlastní, na místní poměry luxusně vybavené pokoje. A zrovna tahle část pod bývalým hotelem a přímo pod dnešním dokumentačním centrem je dnes bezpečně přístupná veřejnosti jako němý svědek paranoje tehdejších vůdců. Ventilační a filtrační systém k zajištění dodávek čistého vzduchu.
Ale podívejte se na tohle zeď. Tady vryté a částečně zvýrazněné stojí IFC. Pod ním, mnohem jasněji, Deuxième DB. Tohle není jen tak nějaké grafity. Deuxième DB je zkratka pro slavnou francouzskou druhou obrněnou divizi Deuxième Division Blindée, vedenou generálem Leclercem. Byla to legendární jednotka, která bojovala od Afriky přes Normandii až k osvobození Paříže a Štrasburku. A tyto kříže, ty na začátku a na konci, to jsou kříže lotrinské, symbol svobodné Francie. 5.5.1945. Právě v tento den, jen pár dnů před koncem války, chvíli po obsazení Mnichova, dorazila tato divize sem na Obersalzberg a zanechala tu tento hrdý vzkaz o svém vítězství. Je to historický otisk jejich cesty. Co přesně nad datem znamenají iniciály AŽPSDA, to už můžeme jen spekulovat. Pravděpodobně se tu podepsali konkrétní vojáci z této jednotky. Opouštíme chladné stěny bunkru, vracíme se na povrch. Horská příroda nám ale mezi tím ukázala svou proměnlivou tvář. Zatímco naše cesta začala v záři hřejivého slunce, muzeum a bunkr opouštíme za silného, vytrvalého deště, který jakoby se snažil smít těžkou historii tohoto místa.